Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Ahoj na Houseboatu, jmenuji se Petr Horký a zdravím vás. Dnes budu se scénáristkou a režisérkou Natálií Císařovskou debatovat o ženském těle. Fakt. Je nějak limitované právo ženy na její tělo? Jasně, okamžitě nám, svobody milovným Čechům, vyskočí reakce, že rozhodovat má jen žena samotná a nikdo nemá právo jí tuto svobodu upírat. Dobře, ale co když je těhotná? A nebo co když se rozhodne být pornoherečka? Má někdo právo to soudit? I tyto otázky otevírá český film Její tělo o úspěšné sportovkyni Andrej Absolonové, která vyhrávala mezinárodní závody, nominovala se na Olympiádu, ale skončila v úplně jiném oboru, v pornoprůmyslu. Zajímavé je, že na tomto filmu pracovaly hlavně ženy. Netuším, co by se strhlo za debaty, kdyby takový film točili chlapi. Takže já vás tu vítám. Dobrý den. Vítejte na Hausbotu u mě. Budeme si povídat o, o, o ženském těle, o jejím těle o, a o vašem filmu. Její tělo. A o mém těle. A no, klidně, <laughs> jestli vás to neleká. už nelékání, to dobrý. O čem je film, její tělo? Tak kromě toho, že je o neuvěřitelném a fascinujícím životním příběhu, který se stal u nás v 90. letech, o životě Andreje Absolonové, tak je právě o ženském těle a o sebevnímání ženského těla napříč vrcholovým sportem a pornobiznisem. Je to takový, bych řekla, i pro mě zamyšlení a zastavení se nad tím tématem vlastní tělo a jak, jak ho ona, ta hlavní hrdinka, vnímá, i když neřek, jako, to jsou myšlenky, které jsou za. Jo. To není to, že, že by je vyjadřovala, že by u nich, o nich takhle uvažovala, protože ono je akční a žije to a zastaví se až vlastně skoro až na konec. Kde jste na tom byla, na té historii, na tomhle příběhu, na téhle historii? No, to, to, mi táta ukázal v novinách, takový článek jako nekrolog, že, že, to byl tragický příběh. No a mě jako kromě toho tragického příběhu zasáhlo právě víc takový to zkoumání, že jsem si říkala, jak to vlastně teda měla a co žena a společnost a jestli může říct, je to jenom moje tělo, ale řeší ho všichni. A kde jsou ty hranice a limity vlastně toho rozhodování se. Je to příběh vrcholové skokanky do vody, která vstoupí do podlo když skončí její sportovní kariéra. Snažím se spoilerovat co nejmí. A čí tedy je ženské tělo podle vás? No, určitě je. Je to asi složitější sl, kombinace. Určitě patří uh, patří té ženě, to je bez pochyby uh, to hlavní. A i mám pocit, že by tam měla panovat v tomhle svoboda rozhodování, že každý si o svém těle rozhoduje sám. Nicméně si myslím, že ty hranice a limity jsou velmi křehké a že v určitých rozhodnutí už, už, už je to věc i i rodiny nebo společnosti a u toho ženského těla možná, možná se mýlim, jo, ale je to možná ještě vyhrocenější než u mužského těla. Že ta společnost to hodnotí hm, jako intenzivněji nebo přísněji má, má možná i naší historii jako dalnější představy o, o ženském těle a o fungování ženského těla napřed životem. Mně se to téma hrozně moc líbí. Přijde mi, že to téma prostě Uh, je, a dáno i tím názvem její tělo, že opravdu otevírá spoustu otázek, o kterých je velmi důležité mluvit a přemýšlet a je hrozně dobré, že, že, se tím vaším filmem jako ty otázky nastolují jako v obecné rovině. Proto jestli se o tom můžeme chvilku bavit. A vůbec ne, jako netvrdím, že musíme dojít jako k obecně platným výsledkům. Vy říkejte, co si myslíte, já řeknu, co si myslím. Lidi pak nám to spočítají v diskuzi pod videem. A, ale tím, že tady lidi diskutují velmi často, jako velmi konstruktivně a velmi hezky, tak si myslím, že může vzniknout fakt zajímavá debata. Jestli jsem to správně pochopil, tak máte, nebo toto vnímáte tak, že ženské tělo... To je první, to zvolání je samozřejmě, či by bylo, tak té ženy. A ona svobodně přece rozhoduje. Ale pak tam jsou přesaj, když je žena těhotná, tak je to její tělo, její nebo toho dítěte. Když to dítě se chová, vlastně požívají to lékaři, téměř jako parazit vůči ženskému tělu. Opravdu ho první je živené to miminko a až potom tělo té maminky. Jak to je z hlediska společenského vlivu, že jo, toho to ženského těla víme v reklamách, ženy jsou sex symbolem nebo prostě se vzpomíná na krásné ženy. Kde teda vy vidíte tu hranici, odkud kam to je čistě samozřejmě ta ženská věc a odkud kam je to prostě najednou ten společenský přesah nebo povinnost nějaká nebo jako úkol být ženou a mít to ženské tělo? No já si myslím, že jsme jako dospěli snad do takového bodu, že ta, ta, ta svoboda by měla být určitou samozřejmostí. Ve, ve smyslu jako toho, zase budu mluvit osobně, jo, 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 jo jako Hledu pocitově, nejsem jasný. prostě odbornice, ale uh, myslím si, že třeba právo jako na, na potrat by každá žena měla mít, že by to nemělo být jako upíráno, protože se může ocitnout v situaci, kdy to prostě uh, to těhotenství a být matkou není dobrá volba a prostě, že by se tohle už nemělo jako v 21. století v Evropě spochybňovat. Mm -hmm. Jako právo na, na, tenhle krok neměl by o tom rozhodovat nikdo jiný než, než, ta žena. Uh, a, to samý a právo... Na... Otec to, to jako já si myslím, že těho ten se opravdu, jak jste to i naznačil, jako... Uh, opravdu úplně dotýká jako fungování toho ženského těla a je to primárně jako otázkou a rozhodnutím té ženy. Samozřejmě v ideálním případě je to po nějaké jako společné dohodě, ale nemyslím si, že je dobré, aby se ustanovovaly nějaké jako komise nebo zákazy prostě jak se to děje v Polsku nebo, nebo v Americe nedávno, to mě úplně šokovalo že jsem měla pocit, že je to už všechno jako prodiskutovaný a vyhraný od nějakých 60. let nebo od kdy. Takže to je jako právo na, na, na to umělé přerušení těhotenství a další věci jako právo na mateřství, který si myslím, že taky je velmi dobrovolný, že by měl být dobrovolnou volbou jako každé ženy, že by tam neměl být tlak společnosti, prostě se žena a musíš být matkou nebo co budeš dělat, až budeš mat matkou. A prostě to je svoboda každého jedince. Jak vnímáte, když žena vlastně začne používat své tělo jako nástroj? To může být i sport, i manekýna. Uh -huh. A taky to může být i ten pornoprůmysl. No, vnímám to, že to přináší spoustu problémů, si myslím. A <laughs> že právě když ho používá jako nástroj, tak už se z toho těla vstává společenská věc, už to právě vystoupí z tý zóny jako osobního vlastnictví a stává se takovým diskutovaným asi předmětem, ale ne, jako vlastně stále platí, že je to její tělo, jako v tom má pravdu, ale ale vystoupí asi z nějaké komfortní zóny a v našem případě vlastně ta, ta, ten dopad. Toho výběru a změny zaměstnání měl i na, na rodinu, takže to je už, už přináší i takový jako kontroverzní rodině, společenský, sociální otázky. Mluvíte tady o tom vstupu do toho poromu? Jo, jo, mluvím, protože uh, mi přijde, že hodně uh, se to vnímá v naší společnosti stále, jako už uh, i od těch 90. let, jako nějaký pád, na morální dno. Nemáte a... to taky tak? Ne. Uh -huh. Asi ne. Jako musím říct, že když, když jsme to zkoumali se, se spolu scénáristkou Anetou Honskovou, tak jsme jako dospěli k tomu, že ten krok nebyl jako nějakým pádem, že to vlastně byl dost samozřejmý krok vlastně někoho, kdo to tělo je zvyklý takhle využívat a používat a kdo je zvyklý, že to tělo je nástroj výkonu a hlavně kdo je zvyklý na nějakou záři reflektorů a a být ve středu pozornosti, a najednou to nemá po fatálním úrazu, tak že je to samozřejmější krok, než by se mohlo zdát. Tedy sportovkyně Absolónová, která byla tvrdá a přísná ke svému tělu, já se to snažím interpretovat, jestli si to rozumím, byla zvyklá tím pádem tomu tělu dávat úkoly a pracovat s ním jako s nástrojem a mířila k nějakému úspěchu, chtěla nějaký úspěch, tak vnímáte, že ten jejich krok vlastně toho vstupu do porno průmyslu po té, co skončila i sportovní kariéra, byl jako v celku logický nebo v celku jako v pořádku? No, já vím, že jsem hrozně na tenkým ledě, jo, já nevím, si v pořádku. No, ten film jde na tenký let a to je dobře. Ale jo, jo, jo. To, proti no, rád, no. Řekněte, já chcem, to Já, si, myslím, ne? že je, to, že, je to, že je to film, který jako nenabízí nějaké jako řešení nebo, nebo nějakou jasnou jako interpretaci možná v tom bude spoustu lidí rozčilovat, že, že vlastně ani jako morálně jako neodsuzuje, neříká prostě, co je dobře, co je špatně, ale tak nenápadně jako podsouvá myšlenku toho, jestli žena ve vrcholovém sportu se svým tělem taky nepohybuje na tenkým ledě, protože... To je kontroverzní interpretace. Jo, <laughs> jo, a, a jako já neříkám, že úplně jako úplná jo, a správná, ale uh, když, když jsme vlastně děsi dělali rešerše, tak, uh, tak uh, ten svět tak je plný jako problémů psychosomatických, uh, anorexie, bulimie. Jako svět sportu teď to, svět sportu, jo. No, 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 jako myslím, že jo, že ty, ty vrcholové sportovkyně, uh, často je to, je to takové jako biznis, že to tělo uh, je, i, tím, i tím trpí, že vlastně jako vyždímaný, nebo že um, ta, taky to nejde třeba do dohlo, hromady vlastně s materstvím, nebo s nějakým ženským cyklem, jo, že ženy nemenstrujou ve vrcholovém sportu. A, některé, nebo mnohé, mnohé určitě, ne mnohé všechny. To, ne, ale, ale prostě, že tělo je jako, jako nástroj výkonu a takové jako hnací motor, prostě je ten, je ten úspěch, což je v naší společnosti braný jako vrchol uh, kariéry a, a prostě takový olymp vlastně vrcholové sporty. Podle mě v české společnosti vnímaný hrozně dobře a nekriticky a naši sportovci jsou hrdinové a ten svět uh, m, kolem nich uh, není kritizovaný, si myslím. To je dobrý. Vy jste uh, intelektuálka, jestli můžu říct. Vy historička, vy dokumentaristka. Jaký máte vztah k vrcholovému sportu vy? <laughs> No, tak uh, jako as, uh, asi, asi <laughs> dost vlažný, jo, že jako já... já jsem si... no, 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 <laughs> no. Jo, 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 jako je to, je to takový, že já nejsem, nejsem sportovní fanda, nejsem sportovkyně vlastně mě ten příběh fascinoval i tím, jak já to mám ve svém životě, jako, nebo měla jsem dost dlouho jako naopak, jo? Že, že to bylo hodně o hlavě a o, o vymýšlení jako příběhů, ale zároveň mě to, mě to fascinovalo o té hrdinky, jak to svoje tělo opravdu dokáže využít na maximum a, a ovládat ho, když těžko říct, jestli ho ovládá jenom ona nebo jestli je taky vlečená vlastně nějakýma společenskýma Jak vlastně ve chvíli, se šli do toho tématu na štenoři, hmm. tak se najednou i ten sport, i to naše každodenní prožívání jako obyčejných lidí, i, i ten pornoprůmysl začínají různě propojovat. Nebo sexualita. Hmm. Že vlastně, když se lidé milují, tak nakolik se navzájem ovládají a ovlivňují a navzájem potřebují? A nakolik jsou autonomní a nakolik naopak se vzdají své autonomie? když člověk dělá jakýkoliv sportovní výkon, už třeba při konzultaci s někým na to, že jste vrcholový sport, kde ten trenér opravdu jako rozhoduje o spoustě věcech třeba, tak nakolik člověk má ještě to svoje tělo autonomní, nakolik rozhoduje o tom, kdy se nají, kdy si odpočí, kdy bude trénovat. A i v našem každodenním životě tak jako zbožňujeme třeba sportovce a nesouhlasíme s pornem, ale přitom statistiky ukazují, že snad jako úplně každý chlap se dívá na porno, a mezi ženami to snad je kolem někdy 40%, které se někdy jako dívají na porno čistě jako ze zájmu. Jako, že je, to není jako pak se zjistím, co to na tom internetu je, ale že opravdu jako je to baví nebo chtějí to vidět, Takže to je neoddělitelná součást našich současných životů. To samé, v Itálii tuším byla zvolená do parlamentu bývalá pornoherečka. Je celkem běžné, že se pornoherci i pornoherečky zvou do společenských diskuzních hmm. pořadů, debatních pořadů. Jan Kraus měl mezi svými hosty právě i pornoherečku Paulu Wild, takže to jako v té naší společnosti je naprosto blízké. Takže to jako nějak žijeme i konzumujeme, ale na tohle se nadává a toto se obdivuje. No, takový je můj pocit. Hmm. A tak, takové zkušenosti jsme měli i vlastně při tvorbě uh, toho scénáře že hodně lidí nám radilo to uchopit jako, jako právě ten morální pád. Jak to, že sportov, vrcholová sportovkyně z jakého si pomyslného Olympu padá jako až na to nejhlubší A dno. Je z ní děvka, jako, že je, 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 je prostitutka jako, vlastně. Jak to, jak se to stalo, jak je možné, že člověk, který je vlastně úplně jako čistý, jo oblečený v tom olympionickým oblečku v těch plavkách s českou vlajkou a hraje hymna, tak jak to, že prostě najednou, co se jako stalo. No a myslím, že jsme je hrozně tím, že jsme říkali, že ono se zase tak jako <laughs> moc jako nestalo. Jako tam, tam, nebyl jako nějaký zvrat jako toho, že se najednou, najednou pošpinila nebo ta její psychika se nějak rozbila. Ona prostě musela jít nějak dál a naopak jako já vůči ní mám i svým způsobem jako obdiv a fascinaci, že třeba neskončila v depresích jako alkoholička, prostě, která by už to zabalila a prostě našla si něco jiného, něco velmi jako kontroverzního, ale žila velmi akčně do poslední chvíli. Navíc jsem z toho filmu pochopil, že ji ta profese bavila. A já si myslím, že může člověka bavit jako i práce v pornoprůmyslu, proč ne? Asi by tam měl jít s tím, že ho to baví. To je dobré, když ho dělá profesi, která ho baví. Takže ona mohla být šťastná. Já si myslím, že tohle, já to všechno tak jako problematizuju, jo? ale myslím, že ten film opravdu jako je, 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 je problematický. Šťastná, těžko říct, jo? Jako, protože já si myslím, že ona je hlavně hnaná takovou jako ambicí, která do ní byla vštěpovaná už jako od malička asi, byť to v tom filmu není od malička, ale prostě to, že rodiče, společnost, trenéři očekávají ten výkon a u ní se to sešlo by s tou ambiciozností a s tou touhou vyhrávat a být první. A um, v tom pornu um, jo, není, není to jako sport, ale taky jsou tam medaile, nebo jsou tam zlatý sošky, jsou tam porno oskaři. V těch devadesátkách to mělo možná ještě větší takový jako šmrnc, jak se tady otevřel ten světý erotiky prostě po tom, co, to, byl dušený vlastně v tom komunismu a najednou prostě byly časopisy barevný a, a ty holky cestovaly do LA a, do Kahn, na jachtách a prostě byl v tom takový i ten západní sen, jako najednou erotika, luxus a materialismus a být v záři těch reflektorů a, a, a jak říkám, podívat se do světa, být, být, být vlastně filmovou hvězdou, být mm -hmm. jako filmu pro dospělí, ale který měli uh, dnesku, ne, jako mnohem větší počet fanoušků asi než jako český regulární film. Takže si myslím, že si museli užívat tu slávu a peníze a zábavu, ale taková ta otázka jako vnitřního štěstí, to je pro mě velmi problematický. To je otázka, která je taky podle mě tam jako naznačená, jestli když jde člověk opravdu takhle jako se svým tělem na trh, se svojí kůží na trh, a dává na, na odiv vlastně tu, tu svoji jako sexualitu a erotiku, jestli ho to někde zevnitř neníčí, i když si to třeba vůbec nechce přiznat. A valí, valí neskutečnou rychlostí, jako tím životem, jo, a má ty úspěchy. Jestli přesto jenom tam není takový jako červík, co tam jako hlodá, to je že by se měl zastavit a to svítilo trochu trochu jako poslouchat a dát mu možná oddych a pauzu. Tak, mě hlavou běží, jestli bych si vlastně neměl pozvat někdy jako hosta nebo jako muže či ženu, mně mm -hmm. se nelíbí to slovo hostka, mm -hmm. uh, právě někoho z průmyslu mm -hmm. a popovídat si o intimitě. Mm -hmm. Protože jestli mám mm -hmm. pocit, že něčeho, o něco prostě definitivně přicházejí pornohedci a pornohedečky, tak je to intimita. Že ta sexualita tam je, mnohdy to můžou být krásný těla, chlapí ženský, co já vím, ale že tam zmizí intimita. Tam zmizí... a ta, ta, je pro mě v erotice jako hrozně důležitá, že si myslím, že ta je, ta je, tam nutná, aby to mohlo být krásný. A tak toto jestli není možná to, co může člověka bolet, když do toho promyslu vstoupí. A to je jen hypotéza, to je tak jako... je, to, jo, je to, hypotéza, ale myslím si, že je to jako určitě dobré zamyšlení jako právě um, co ta erotika, sexualita jako je a jaká je její role. A je jasný, že profesionálové tohoto světa jako jdou se svojí kouží na trh a je to jako naruby prostě. Je to, jsou, jsou v denodenní rutině obklopený štábem a natáčí se. Jakoby se nic nedělo. Co je pro vás vlastně jako uzlový bod, nebo tak, nebo to ne, nemyslím dějově, uhum. ale jako osobně, co je pro vás téma, které vám třeba v té hlavě vrtalo nejdíl, protože i ten vrcholový sport zjevně pro vás je trošku jako diskutabilní téma. Není to, že byste jako jasně se identifikovala s vrcholovými sportovci a sportovkyněmi. Ten porno průmysl, jasně, to je téma na diskuzi vždycky. Tak nad čím vy jste přemýšlela nejdíl? Co vám v hlavě jako zůstávalo dlouho zapíchnuté? To, že jste přemýšlela o těch vrcholových sportovcích? nebo že jste spíš jako najednou si řekla, já si pustím potřebu i pro ten film vidět kus pornofilmu, pustila jste si ho a přemýšlela jste najednou, jestli tam ta paní musí stihnout vyzvednout dítě ze školky a tam ten pán. Jako co, vám vlastně hlavou běhalo, tak asi jako nejvíc, co, co jste řešila? Já si myslím, že v každé v každý té fázi jako scénáře jako to, co se týkalo toho, vlastně jste to, jste to, i jako zmínil, bylo to, když jsme, když jsme třeba jezdili po Evropě a hledali jsme jako ty, ty vrcholové skokanky, protože ty v Čechách nejsou, tak to byla fascinace nad tím, jak, jak, mají plný rozvrh, jak nemají vůbec jako čas si vlastně sednout, dát si snad kafe a popovídat si, protože jedou jako stroje, a je v tom taková ušlechtilost, taková jako uzavřenost, taková, že ten svět jsem cítila najednou náraz, jak my vlastně filmaři máme pocit, jsme filmaři a kdo je víc, jo? že prostě je tam takovejhle pocit nějaký trochu směšný jako nadřazenosti, jo? že přijdou filmaři a všichni si z toho sednou na zadek a udělají si čas, protože je natáčení a najednou v tom vrcholovém sportu to takhle nebylo, nikdo si na nás jako čas neudělal a mohli jsme jako Poštichonku sledovat jejich jejich tréninky, ale jako prostě ty holky pro mě byly takovou jako záhadou a opravdu tajemstvím a měli měli takovou jako ušlechtilost, ale zároveň tak, taky jsem vnímala prostě přemýšlela jsem o... o, o tý až trochu uchylce prostě, jako práce s tím tělem, jo, jestli už to není až, až moc, jako že jeho honba prostě za jako krásným výkonem, ale obětovat tomu úplně jako všechno a ještě když se člověk pak dozvídal o různých jako problémech právě s, příjma, s, příjmem potravy, jo? nebo, nebo ja, jakou až velkou oběť prostě ta žena musí udělat, jako aby se na ten vrchol dostala, No a u toho porna to bylo, jak jste zmínil, no, přesně, že to jsou vlastně lidi, kteří jsou matky, jo, nebo muži pak mají maj snubák prostě a jdou po domů jo. za manželkou. Jo. a mají t... je život úplně jo, jo, to je jo, jasně, jo. jo, jo. Že prostě je tam i ta banalita, jo, jako v něčem ta, ten obyčejný život, ale do toho, do toho jsme hodně řešili uh, vztahy v rodině, protože ten, ten film taky se tam odráží to, jak to vlastně vnímají rodiče, jak to vnímá sestra, co to s tou rodinou udělá, uh, s jejich životem. Hodně jsem přemýšlela i nad nějakou psychosomatikou, protože to, to asi může jako prozradit, to si každý vygoogluje, že už ve 27 letech, tak uh, jestli to není náhoda, jestli to prostě není opravdu tak, že, někdo, kdo je takhle vlečený jako těma prostředíma, tak to, to, může mít vliv na jeho psychiku. Jak se cítí člověk, který umírá ve 27, jestli na to může být připravený, jako jestli může být smířený se smrtí, když vlastně ve 27 život teprve začíná, že jo? člověk může mít spoustu plánů. Běžely mi hlavou i otázky, co by se stalo, kdyby neumřela, jako jak by se s tím vyrovnávala dneska, když by měla třeba děti, jestli se ta minulost pornoherečky těm holkám nevymstí a ne. Ta společnost je jako neskutečně, si myslím, tvrdá v tomhle, jo? a na internetu běží spoustu jejich filmů a je těžký vlastně pak už to opustit a přejít do, do fáze. Nikdy to nebylo. Nikdy to nebylo a přesně zapomeňme na to. Jako to i teď je takový morbidní, že vlastně je po smrti a, a ty její filmy takhle kolujou po, po internetu. Tak ono vlastně nikdy to nebylo, by nebyl správný přístup. Měl by přístup, nějak jsem to období zpracoval, zpracovala, ale teď jsem jinde, teď jsem dál, ale i to je moje součást. Pak je to, pak je to jako funkční. Viděla to rodina? Viděla to sestra a viděla to tatínek. Mm. A maminka je zvaná na premiéru, takže jako doufám, že se tam s ním potkám. Proč to maminka neviděla Dobře. No, protože ona, ta rodina, vlastně se jako dost rozpadla. Vlastně tím, tím, uh, už si myslím, že tím, co si ta Andrá vybrala za profesi, byly různí tlaky. Ne, nevím, do toho se jako nechci pouštět úplně tady, ale uh, oni se nevídali. A když jsme s, právě s tou scénáristkou Anetou jeli za sestrou, protože jsme si říkali, hlavním jako motivem bude sesterství a ta sestra tam bude mít jako důležitou roli, vlastně druhou, druhou hlavní roli, tak ta Lucie to byla taková přirozená volba, že jsme jeli za ní a vlastně jsme nejdřív jsme si nahráli na diktafon vlastně její, její vzpomínky a její reflexe vlastně toho, toho vztahu a toho života. A pak vlastně jsme ji zapojili, když jsme dostali peníze na natáčení, tak jsme ji zapojili do přípravy, tréninku těch hlavních hereček a zároveň i nám pomáhala dodat. To mám hrozně ráda, že se jako do toho filmu dostanou i neherci jako z, těch, z toho prostředí, protože ona je taky skokanka do vody a trenérka skoku, takže tam vlastně přivedla spoustu... A je ve filmu? Je tam? Ona vyloženě nehraje, protože ona v době vlastně natáčení byla jako asi v 8 měsíci. My jsme vůbec takový štáb, jako vtipný, že tam všichni jsme si z toho dělali srandu, že to je jako úplně oplodňovací film, že a prostě maminy, a teď s osmým, 8, 8, a že jsme měli tak, jako, že maminy točí prostě o porno biznise, tak jako vtipná, vtipná kombinace, prostě divnou kombinace, ale prostě se to nějak takhle sešlo, že jsme byli mm. ženský štáb a jak se ten film připravoval dlouho, tak se mezi tím rodilo a vychovávali děti, protože to bylo takový jako taky organický. No a Lucka vlastně v té době opravdu měla to veliký těhotenský břicho, takže to by hrozně strhávalo pozornost jako na něco, co ne, nebylo potřeba. Takže tam ještě byla jo, trenérka Kristýna Daňková, která vlastně v tom filmu jako vystupuje, ale to, to, nebyly jako role vyloženě, to byl kompars vlastně, ale hrozně pomáhal těm herečkám, protože skokanky mají svoje rituály, jo, oni se neustále třeba, to mě taky fascinovalo, mají takovou kůži, se tomu říká, takový hadřík, a tím se neustále jako otírají, aby to tělo mělo takovou správnou vlhkost, aby nebylo ani mokrý, ani suchý, aby prostě správně, rychle prořízlo tu vodu takže oni se jako pro lajka až tak nějak podivně prostě neustále jako otírají svoje tělo. No a takže to, to jsou všechno takové jako pohyby, které pro ty skokalky jsou přirozené, ale ta herečka to vidí poprvé v životě a, a, právě díky Luci a Kristýně tak Natália Germány s Denisou Barešovou do toho vpluli a věděli prostě, jak, jak se pohybovat. Dobře, dobře. A je, ještě se musím zeptat, co, co tady táta a sestra říkali na film, když ho viděli? Jako pro mě to byl takový hodně emotivní zážitek s tím tatínkem, to bylo až takový překvapení, protože vlastně celou dobu té přípravy a i toho natáčení, tak Lucie řekla, naši, je to pro ně citlivý, radši, radši prostě je moc neotravujte, budu takovým tím ambasádorem té rodiny já. A takže já jsem se s těma rodičema nesetkala celou tu dobu a až teprve, když jsme jeli za Luckoji pustit hotový film, tak vlastně ve dveřích stál táta a oni se jako usmířili uh, už nějak během teda o to, to, těch, těch příprav toho filmu nebo natáčení, to přesně nevím, ale po hodně dlouhé době jako vím, že se nevídali od pohřbu Andreji velmi jako dlouho. No a tak uh, byl, byl, velmi jako sympatický. Vlastně mě i překvapilo, že jsme se fakt strefili, že měl takovou podobnou jako energii jako Martin Finger, který hra, ho hraje a vlastně takový jako podobný typ muže. A bylo to, bylo to velmi emo emotivní. Měla jsem prostě trému jim to pustit, mm. protože jsem si říkala, tyjo. tak já, já mám jako hraný film, nějak to tady interpretujeme ale ta rodina žije a... Tak to je i fakt... právně jako přece komplikovaná věc, kdyby najednou řekla, mi to takhle nechce. No, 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 no. určitě, ano, no. ano. Jo, byl to, byl to, ale zase my, my jsme se snažili jako od začátku vlastně, myslím si, že i v tomhle jsme si s Lucí sedli, že my jsme v tom jako nehledali žádnou atrakci úplně a že byly paralelně psaný jako filmy a scénáře lidi, kteří opravdu jako z toho chtěli vytěžit, jako že sex bomba tohle. A že jsme měli takový umírněný přístup v tomhle a sedli jsme si. Vy jste mi pořád odpověděla, co na to se a tatínek říkali. myslím, že, že, se jim to líbilo, že, že to vyvolalo pak, že se na to dívali i brečeli a pak to i vyvolalo takovou vlnu vlastně vzpomínek jako na různý chvíle. Takže to pro mě byla, taková jako odměna vlastně docela, jako že i ten tatínek spoustu, spoustu věcí říkal, jo, vy jste se tady strefili a, a, když holky byly na koleji a poslouchali pánka, my jsme tam přijeli, a, tak oni, bylo to takový těžký, jo, že oni nevyrůstali jako klasicky vlastně jako holčičky svých rodičů, protože oni od, od velmi útlýho věku byli daný na sportovní kolej, vlastně do Pardubic, zatímco rodiče žili v Praze a ty rodiče jako dojížděli jenom na, na návštěvy. Takže to ten tatínek taky vlastně trochu pak schrnul. Nevím, jestli toho jako lituje, ale že, že neměli čas vlastně na to rodičování úplně. Neměli tam ten prostor být intenzivně přítomný. Jo. A poslední dvě otázky, a tady má něco trochu chce rozetnout. Pokud uh, tomu rozumím, tak tím pádem úplně s okolnostmi vrcholového sportu u nás nesouhlasíte. Uh, ano, ne. Uh, Nebo s fungováním vrcholového sportu u nás, s tím, jako, jak je to adorované a jak je to tvrdé, ty podmínky a tak, že to vidíte jako hodně problematický prostor. Já bych jenom to otevřela jako, jako, diskuzi, vlastně, že, že by mě zajímalo, aby, aby se šlo ven vlastně s tou problematizací a já, jako, já nejsem odborník, já, já, nejsem nebo, se, jo? já jo? Se jako neutočím. To, to je opravdu čistě můj pocit, mm -hmm. že mi přijde nefér, že něco je jako adorovaného a něco je takhle zatracovaného. A jenom otevřít tu diskuzi, jestli i ten vrcholový sport vůči právě tomu ženskému tělu, anebo i mužskému, ale mě teda primárně zajímalo to ženské tělo, tak jestli tam nejsou věci, o kterých bych se, by se mělo veřejně mluvit, jestli tam nejsou nějaký jako tabu a otevřít um, to prostě. U toho, porno, tak, u toho porna taky máte pocit, že by se o tom mělo víc mluvit, aby se to jako otevřelo, abychom vlastně se zbavili toho tabu, které kolem toho krouží? Já si myslím, že určitě, Jakože že, by bylo dobré se o tom bavit zase jako jinak a jiným způsobem, že byste si tady přeci měl pozvat nějakou pornoherečku a bavit se s ní jako jinak, než aby to byla jenom jako taková ta atrakce, jo, že, že lidi to mají rádi jako že přesně, že se řekne jako porno a že to je jako atraktivní, ale co zatím vlastně je a co to pro ty lidi jako denně znamená a co to znamená pro ty holky, pak když ta kariéra skončí a A, jo. a v, v, v opravdu otevřít tady tenhle, ten ten uh, to pokrytectví, jo, že, že uh, uh, jenom co jsme řešili, prostě si někdy můžou být jako pornozáběry, jako že, že, se to musí vystříhat. Jo, jako že prostě, filmu vlastně. no v hm. mém filmu, že prostě jako kde je ta jako hranice. Myslím si, že jsme došli do doby, kdy ta svoboda je velmi omezená. Ono to je hrozně zajímavé. I v tom intelektuálním rozvědu, protože Lars von Trier, jako velmi uznávaný, jako právě ten rváč filmový, tak ten má za sebou x erotických filmů a aktivní fungování v tomhle oboru. Takže najednou se to všechno prolíná a nedá se od toho utéct. A takhle otevřený bych to už klidně nechal, ale si s tím každý poradí sám, jak chce. Mám pocit právě, že i váš hraný film se tak trošku snaží držet uh, jako by role toho observačního uh, způsobu zpracování. Takhle to bylo, takové jsou tady situace a vy si s tím dělejte, co umíte. Že? Já to hodím na to, diváka, ať si, ať si pak jako sám s tím svým tělem prostě řekne, jak to mám já a moh mohl bych já být jako pornoherec. A co to znamená, jako ta sexualita, takhle jako jít s tou sexualitou ven, co to znamená být vrcholový sportovec. Chtěla bych, aby prostě to vyvolalo v každém jako pocity, jak to on má a jak to má v rámci vlastní rodiny třeba. Mm -hmm. Dobrý, dobrý. Děkuju moc. Uh, pokud se nepletu, to je váš uh, hraný debit, jako no. první, tak vám držím palce, ať toto filmové miminko se má dobře. Uh, to, toto bude vaše druhé dítě. Jestli se nepletu, ukazuje na vaše tříško, tak, tak vám si ať se taky má k světu. A oni tak v tom světě by měli by se pohybovat vlastně na začátku blízko. Že vlastně ano. ten film začne premiéra je někdy za týden. A jestli jste v osmém měsíci, tak to, to ten film asi poběží ještě v kinech. Tak vám držím palce, ať vám vaše tělo dobře funguje, kdy má a ať se obě tyhle ty miminka uh, mají k světu. Děkuju moc a za pozvání. Díky. díky za poslech i ochotu debatovat a diskutovat. Těším se na komentáře. Rozhovor bez reklam najdete na herohero.co lomeno Petr Horký. A spolu s předplatným získáte i přístup ke kompletnímu archivu už předchozích rozhovorů, k bonusovým materiálům a slevám a dalším výhodám pro předplatitele a podporovatele. Louším se s vámi, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.